Ale co? Konečně můžu ven, ty vole. V tom stanu je snad 50. No, aspoň tady to trošku profukuje. Hoď mi hadry, jevče. Jo, hodná. Ježišmarja, to je nápad ve stanu teda. Bože na nebi. Tak, šup tam s tím. Tralala. Ježiš, ty ptáci řvou. Se zabil. Ale, nechceš taky vylíst? Včera v té tmě jsem tě ani pořádně neskouknul. Máš klobou? Jo, klobr, zdík, konečně si připadám jak člověk. No teda, že bys byla zrovna nějaká prérijní růže, to ne. No, tak zase na 13 to je docela. Nějakou 13? Už bylo dávno 26. Ježíš, já nemyslím věk, tak nejsem pedofil, že jo? To já nevím. Ty nejsi žádná zboristka, takže... Já myslím, 13. Jo, prosím tě, podej mi ještě tele. Jaký to je? Jaký tele, ty vole, no bágl, ne. Co říká tele, to jsi neslyšela, nebo co? Tele ti řeknu, podej tele. Ty máš tele, ty vole. No, dík. 13. Hele. Veverko, jak pak ty se jmenuješ vlastně? Dneska u tomu vždycky říkali Myška. Myška. Píšu si. 13. Bobřík, vila Myš. Jaká 13? A co to máš za... Ale nic, musíš... Ale to je můj, když to vidíš, to je můj zápisník bobříků 13, no, tak se jezdím každý rok, lovím bobříky, ty jsi 13. bobřík, no, bobřík, spíš bobr teda. Ja. Tak, tady to máme napsaný, hele, když už tady končíme, tak tě aspoň vyzkouším, jak rychle umíš balit stány, jo, takže já ti to tady stopnu, máš na to přesně 2 minuty, jo, takže se připrav a pojď. Jak jako balit stán? Tu řekl, jedeme domů, jo? No jistě. Jsem teprve včera přijela. No a? A mimochodem to měl být 14-denní skautský tábor. Jsi se zbláznila 14 bobříků, tak... Co já pamatuju, vždycky je 13 bobříků, jo. Ale uteklo ti 20 vteřin, koukej balit, jo. A když tak na tebe koukám, neměli jsme spolu už něco někdy? Já nevím. Já jsem... už dlouho nikde nebyla. Ne. Naposledy na pionýrském táboře, když mi bylo 11 let. Je. A to jsem byla za odměnu na Arčeku. No. No ale... Ale je pravda, že... Že mě tam ve stanu osahával nějaký 14-letý praktika. A teď to jsem byl já, ne? Vlastně jo. Jsi ty malej, no samozřejmě, pionýrská skupina Leninova bratka. No, my se koukáš, máš 10 vteřin. No hele, zabalení stanu toho moc bys nedostala teda, ale za toho 13. Bobříka ti tadyhle udělím aspoň vstyk, ti tadyhle udělím aspoň moc tak zdatnosti. Počkej, abych tě nepích do toho. Pravý. Do pravý. Dobrý, máš to tam? Dobrý, vy? Nic moc. Nic moc, ty. No co dál? No co dál, končíme, jedeme domů, no tak co by dál? Kdybys měl náhodou ten pocit, že jsi sám, co je? Cestou Mechovou. Dobrej. Zas. Honem zajdi k nám. Čau, mládeži. Co se děje? Balíme. Jak balíme? No. Co balíme? To by byla škoda. No jo, tak prázdní... Můžete si to natáhnout. Ne, prázdní jsou v píče... končej. No tak balíme a jdeme domů, no. Jste se zbláznili. Věčná škoda. Podívej se tam nahoru. To je meteorologická kamera. Tato tady celý to údolí zabírá, objíždí den co den zprava doleva, zleva doprava, to objede, jo?
Jasně. Tu tady slavnostně instalovali rosničky. Nedávno, víš, co je rosnička? No jo, jo. Zelená, roztomilá, dlouhonohá. Jo, jo, jo. Takhle asi vypadá. No. Blondětá, jo. Ty vole, Béďo, tady bylo takovej žab. No. A teď, co jste tady vy, tak ta kamera prostě už nešvenkuje, je zapíchlá jenom na vás, jenom na tebe. Kamaráde, kamaráde. A já mám v hospodě narváno, že nestačím narážet. Co jste jako každý den? Já to mám nahraný. Já z toho mám 13-dílnej seriál. Jmenuje se to Údolí bobřích příběhů. No, tohle je Bobr 1. Bobr 2, Bobr 3. Tamhle koukám. Středa byla slabá. Středa se nepovedla. To byla Milada, no. No jo, to byl Moby Dick. Jsme to nezvali. Ale já vím, proč to bylo. Byl fotbal. Fotbal. Aha, byl. Tak půl chlapů koukalo jinam. Jo. No a pak za něho Štětináče, Fazolovej lusk. Tadyhle mám, co to je? Doufám, že tady máš ty sobotní klobásový hody. Klobásový hody jsou tady, samozřejmě. Neděle těsně vedle. No jo, no. To máš taky, jo. Já jsem myslel, že ten řevce jde z hospody právě a to pískání, že to je fotbal. No, ne, to je kablíkem natažený, k tobě to nemůže skončit. Čili my jsme jeli online k vám do putik. Vůbec, hele, to vůbec nerozebírej, tohle ti dám, jestli chceš. Můžeš se pak doma pokochrat. Kolik je kamerou? My se musíme spolu dohodnout. Já ne. Přece to nezrušíme. Podívej se, obídky budeš u mě mít úplně zadarmo, piva kolik vypiješ, holky se sem jenom pohrnou, jo, co ty na co? Já nevím, jestli ještě by... Ale no, neblázni, teď já už jsem objednal velkoplošnou obrazovku. Jo. Chlapi taky mají absťák. Jo. No jo, ty už se skoro rozhodli, že to budou řešit nějak doma, jo. Že snad budou trénovat na domácím hřišti, nebo... Ale no tak. Víš co, já se s tebou rozdělím jako rodný bratr s rodným bratrem, jo. Tady mám posledního půlčíka modrýho povzbuzováku. Je tvůj. Nesmím vysypat, abych pak složil stán. Poklad. Tak jo, no tak my to teda ještě o týden protáhneme, no. Jo, jdu připraven, no. Tak to já se postav, Míško. A co? Všechno.